Další literární čaj o páté, který pravidelně pořádá Klub přátel knihovny, jste si mohli tentokrát vypít se spisovatelkou Petrou Hůlovou. A co bylo na programu tohoto čajového dýchánku? Ráda bych něco řekla o svojí poslední knížce Čechy země zaslíbená, která je příběhem Ukrajinky, která přijde do Čech za prací a snad bude i nějaký čas popovídat si o jiných knížkách a třeba o psaní vůbec. Téma Ukrajinců žijících v Čechách je spíše tématem, o kterém se moc nepíše ani nemluví. No já myslím, že to je takový téma, který leželo na ulici. Ukrajinců je v Čechách spousta, spousta jich sem přichází pracovat. Já bydlím nedaleko ubytovny ukrajinský, nebo kde bydlí hodně Ukrajinců, už spoustu let a už léta kolem chodím a vlastně si jako představuju ty příběhy, které se tam můžou dít. V rámci sběru informací jste se jistě setkala s mnoha Ukrajinci žijících u nás. Pociťují oni jakožto menšina předsudky ze strany Čechů? Spousta lidí vlastně se na imigranty zhora kouká, ale nepřizná si to. Pak jsou samozřejmě lidi, kteří jsou otevřeně rasistický. To mě jako téma ani nezajímá. Spíš takový to, co je pod pokličkou a s čím myslím, že většina Čechů trpí určitýma předsudkama, který na druhou stranu jsou přirozený a vyplývají z toho, jak málo třeba známe tu kulturu těch druhých. Zase Ukrajinci trpějí jinýma předsudkama. Ta knížka neměla být o tom, že my jsme zlí a oni jsou chudáci, nebo oni nám tady berou práci a já nevím, co chlastají od rána do večera. Spíš taková snaha naťuknout něco, co je vlastně mnoha vrstevnatý a těžko to právě lze vtělit do pár takovejhle frází. Kromě knihy s ukrajinskou tématikou Čechy země zaslíbená jste napsala mimo jiné knihy z prostředí Mongolska a USA, poté co jste tam nějakou dobu žila. Chystáte se v rámci další knihy zase vycestovat? Já se nikam teď nechystám. Myslím, že jestli něco budu psát časem třeba dalšího, tak to bude asi z Čech. Občanské sdružení Klub přátel knihovny Karla Dvořáčka ve Vyškově je aktivním spolkem, který si klade za cíl šířit literární a čtenářskou osvětu mezi veřejností a nejen to. Vznikli jsme proto, abychom podpořili čtenářství ve všech věkových skupinách, i sociálních skupinách, abychom knihovnu propagovali, abychom propagovali literaturu. No a za tímto účelem pořádáme různé akce, které by toto měly tedy podpořit. Jedním z těch akcí jsou právě ty literární čaje o páté, a druhou jsou třeba takzvané literární toulky. To jsou zase výpravy na místa, která jsou spojena s významnými osobnostmi české literatury nebo české kultury. Taky podporujeme různé projekty pro děti, dětem určené, třeba Den pro dětskou knihu. V pravidelném cyklu nazvaném Literární čaj o páté byl v lednovém termínu představen významný básník a spisovatel. Dneska máme vzácného hosta, je to představitel současné české prózy, spisovatel Michal Ajvas. Je to v podstatě nejvýznamnější představitel takzvaného magického realismu v literatuře, což je takový literární žánr, který je spojován třeba s literaturami latinsko-americkou nebo ruskou. V té světové literatuře ho představuje třeba Michail Bulgakov nebo Čingis Aitmatov a nebo nositel Nobelovy ceny kolumbiec Gabriel García Márquez. Píšu všelijaký knížky, začal jsem vlastně jako básník, pak jsem přešel na povídky a ty povídky mi tak vlastně pořád se nějak prodlužovaly, se z toho staly romány docela dlouhý, takže v poslední době píšu spíš romány, kromě toho píšu nějaký taky teoretický věci z filozofie a z literární teorie. V dětství jsem chtěl být malířem, pak nějak kolem těch 15 nebo 16 let vlastně jsem se začal víc zajímat o literaturu. Ale vlastně taky jsem dlouho nevěděl, jestli teda budu psát poezii nebo prózu, spíš za začátku jsem psal taky básně, ale taky hodně mě zajímala filozofie, takže vlastně dlouhou dobu jsem si jeden čas myslel, že se budu spíš věnovat filozofii. No a pak nějak se to nějak vyvinulo, že jsem se nějak tak většinově věnoval psaní prózy, ale tak úplně vlastně jsem se nezbavil ani těch jiných věcí. Pořád třeba dělám nějaký ty teoretický, filozofický spisy a vlastně je to taková věc, kterou taky nějak potřebuji k životu, nejenom tu prózu. V knihovně pan Ajvas přečítal některé úryvky ze svých posledních knih, ale jak sám říká, tak poslední jsou jen pořadím, nikoli závěrem jeho tvorby. V hlavě prý už nosí téma další knihy.
Já mám sice připravený nějaký různý věci, vlastně mám v hlavě takovej plán. No, plán, já jsem říkal, že vlastně já žádný moc plány nemám, ale spíš takový se mi tam rýsujou obrysy knihy, která by byla vlastně taková cestovní, protože ty mé tak předposlední dvě takové tlusté knihy byly takový trošku jako cestovní knihy. Tady to by měl nějaký základ jako cesty kolem světa, ale nicméně teďka na tom nepracuju, protože jsem se vrhnul do takového vlastně dost rozsáhlého projektu filozofického, protože mi připadá, že jsem pořád ještě nic pořádného nenapsal v té oblasti filozofie a že už je na to čas něco takového napsat. Jasné plány má i klub Přátel knihovny a ty jsou v prvním půlroku letošního roku programově opravdu pestré. V tom prvním pololetí tady ještě přivítáme v únoru Jana Buriana, v březnu potom bude taková akce, kterou nazýváme Milovníci knih. To je taková spíš interaktivní záležitost, protože tam vystoupí lektor a zbytek je na těch účastnících, kteří sami do toho vstupují. V prvním případě budou představeny knižní novinky z knihovny a ve druhém případě pak máme tematický čaj, to budou literární hrdinky, prostě postavy žen v literatuře. Pak nás v dubnu čeká Alfred Strejček se Štěpánem Rakem, předvedou Londonova Tuláka po hvězdách. V květnu pak nás navštíví Milena Holcová, no a v červnu pak budou literární toulky. Tentokrát se vypravujeme na sever, Opava, Klimkovice, Ostravice a Hukvaldy. Jednou měsíčně se koná ve velkém sále knihovny Karla Dvořáčka literární čaj opáté s velmi zajímavými hosty z českého literárního prostředí. Hostem dnešního literárního čaje opáté je známá česká spisovatelka žijící v Anglii Iva Pekárková, která nedávno vydala knihu Levhartice a také Beton, který dnes do Vyškova přijela představit. Beton se to jmenuje podle titulní povídky, která se jmenuje stejně. A ta je skutečně o betonu, ta je skutečně o tom, jak se prostě hory proměňují v paneláky a tak podobně, a ještě potom teda o jiných věcech. A o tom, jak vlastně ten beton, ať chceme nebo nechceme, tak vlastně v dnešním době posledních 50 let tvaruje životy většiny z nás. Ve středu 29. října se v knihovně odehrálo historicky první autorské čtení knihy Beton. Vám teďka vlastně v roce 2013 vyšla kniha Levhartice. Vaše kniha je hodně srovnávána s 50 odstíny šedí. Ovšem recenzenti říkají, že je o dvě příčky výš. No, já si myslím, že oni to strčili mezi těch 50 odstínů šedí, protože se tam poměrně hodně píše o sexu. A vlastně čirou náhodou se to stalo, že jo, já pevně doufám, že kdyby to vyšlo v 30. letech nebo tak minulého století, takže by se to třeba srovnávalo s Henry Millerem nebo něco takového, že prostě čirou náhodou tam tato velmi populární knížka byla a jinak si myslím, skutečně máme pramálo společného. Iva Pekárková se může pochlubit 20 vydaných děl. Ve svých knihách často využívá jazyky afrických kmenů a nejen to, popisuje i tradice tamních obyvatel. Já mám to štěstí, že jsem si vyvolila teda nejenom naprosto výjimečného Afričana, ale ještě navíc takového, já mu říkám, on je takový africký záhorák. On vlastně nepatří tak trochu nikam, pochází z kmene, který má podle toho, jak se to bere, mezi takovými 20 a 50 tisíci obyvateli, čili v podstatě to taky může být jako nějaký velký rodový klan nebo něco takového. A aby on mohl vytáhnout paty z rodné vesnice, tak vlastně on už musel umět 4 africké jazyky poblíž. Takže on zvládá všechny velký africké jazyky výborně, pár malých taky výborně, no a já ho teda hnusně zneužívám. Spisovatelka od roku 2005 žije v Londýně a v jejich knihách se často objevují neobyčejné příběhy lidí, jejich život Pekárková popisuje velmi osobitým způsobem. Jakou knížku byste vlastně doporučila čtenářům, kteří vás vůbec neznají, neví o vaší tvorbě zhola nic? Jakou knížku byste tak jako první vaši knihu doporučila? No, to je skutečně těžký. Já bych to trošku tak nějak jako vzala podle toho, co snesou a jaké jsou případně věkové kategorie. Protože vím, třeba na Levhartici jsem měla kritiku, že nějaká maminka mé známé, které se ta knížka líbila, koupila jí mamince k narozeninám nebo co, takže maminka prý utrpěla jako lehčí srdeční mrtvici. No ale pak to dopadlo dobře, protože ji teda odvezli a vlastně naopak zjistila, že potřebuje se s tím srdcem léčit, což předtím nevěděla. Takže vlastně svým způsobem jsem jí i vyléčila, ale zároveň jsem jí teda způsobila lehčí infarkt.
No a takže bych řekla, začala bych takovými jakoby možná jednoduššími knížkami. Já myslím, že třeba jednodušší knížka teďka dostupná je můj zcela první román, ten se jmenuje Péra a Perutě. Vyšel zase letos na jaře znova, už asi v čtvrtém, pátém vydání. Jsou tam i místa, kde jsi scenzurovaná panem Josefem Škvoreckým, který ten román vydal ve svém 68 Publishers. A myslím, že je takový jako pro začátečníky docela dobrý. Je pravda, že Levhartice vlastně navazuje na vaši další knihu Sloni v soumraku? Je to tak a já teda připravuju, doufám, že to všechno vyjde, připravuju to, čemu říkám Černobílá zvířecí trilogie, protože je to vždycky o vztahu mezi teda černochy a bělochy tak trochu. A první díl se jmenuje Sloni v soumraku a ten je o starší Angličance, mladém Senegalci, takovém Vikukovi. A na rozdíl od vlastně většiny těchto knih, tak o takových nerovných vztazích mezirasových, je psaný z takových 60-70% z pozice toho mladého kluka. Na což jsem docela hrdá, že jsem to tak jako skutečně si udělala rešerši a pracovala jsem na tom. Tady ty Sloni v soumraku jsou v podstatě o tom, jak ten vztah nejde, jak to nefunguje. A potom teda přišla Levhartice a ta je o tom, že vlastně černobílý vztah za jistých okolností vlastně fungovat může. Ale sex tam je taky, ale hlavně myslím, že to hodně jakoby taková trošku sociologie a hodně jsem si hrála prostě tam s těmi takovými, nechci říct doslova střety, ale potkáváními se kultur a podobně. A tohle se odehrává sice v Londýně, Levhartice, ale hrdinka je Češka, takže se zvolna blížíme k tomu teda našemu domácímu prostředí. No a právě se chystám napsat další román, ten by byl už vysloveně z Čech a z Moravy a ze Slezska možná taky. A to by bylo teda o černobílých vztazích tady u nás. A na to se teda hodně připravuju, už o tom jako hodně vím, mluvím s lidma, mluvím dokonce s policajty a s takovýmahle prostě lidma, kteří o tom hodně vědí, abych teda skutečně nějak tak portrétovala to, co se tady teda děje nebo neděje, jak tady ty vztahy fungují. No a jmenoval by se teda Pečená zebra. A Pečená zebra by se jmenoval jednak, protože to je taky zvíře, že jo? A jednak, protože můj milý, což je teda Afričan, už dlouho jsme spolu. Tak ten trochu umí česky a když třeba přijde v Čechách do hospody, tak otevře takhle jídelní lístek, chvilku kouká, pak se rozzáří a říká číšníkovi a já bych si prosím dal pečená zebra. Takže tak. Na další měsíce Vyškovská knihovna plánuje další setkání s významnými literáty. Mezi nimiž bude například Tomáš Mazal. Před 14 dny navštívila Vyškovskou knihovnu známá česká spisovatelka a publicistka Iva Pekárková. Podle zájmu posluchačů je vidět, že tzv. Literární čaje o páté si získávají stále větší oblibu u Vyškovanů. Literární čaje o páté pořádá Klub přátel knihovny Karla Dvořáčka ve Vyškově. Je to jedna z akcí klubu. Za tu dobu, co jsou čaje pořádány, a to je od roku 2011, nás navštívila řada velice zajímavých významných osobností, třeba předseda Českého pen klubu Jiří Dědeček nebo nositelky ceny Magnesia Litera Petra Hůlová, Kateřina Tučková nebo Ivo Šmoldas, Arnošt Goldflam, Věra Nosková, Lenka Procházková a řada dalších. A protože ten čaj je pořádán každý měsíc, tak máme pochopitelně už i dopředu nachystány další hosty. Ještě v tomto roce to bude Tomáš Mazal, což je publicista, přítel Bohumila Hrabala a také jeho životopisec. No a potom v prosinci ukončíme ty literární čaje vystoupením divadla, amatérského divadla z Prostějova, divadla Point. No a protože už máme plán i do příštího pololetí, příštího roku, roku 2015, tak bych uvedla třeba botanik a jak se říká štyřínského zahradníka Václava Větvičku, který je také ale autorem řady knih a myslím si, že to jeho vypravování bude pro naše návštěvníky zajímavé. Tomáš Mazal bude vyprávět o Bohumilu Hrabalovi 26. listopadu v 5 hodin ve velkém sále knihovny Karla Dvořáčka. Klub přátel knihovny Karla Dvořáčka je činný od roku 2011. Původních 22 zakládajících členů se rozrostlo do dnešních téměř 120. Cílem klubu je podpora čtenářství ve všech věkových i sociálních skupinách a rovněž propagace knih a knihovny. Za tím účelem jsme tedy vymysleli takové dva hlavní naše projekty. Jednak literární čaje o páté a jednak literární toulky. Ale kromě toho, protože jsme zaměřeni tedy na všechny věkové skupiny,
tak třeba dětem asi 4 roky byl věnován projekt Babičko čtinám, kdy členky přicházely do dětského oddělení a dětem předčítali. Nebo podporujeme literární soutěž Vyškovský cedník. Jsme účastni na takovém celorepublikovém projektu, kterého se Vyškovská knihovna už taky léta účastní, a sice Den pro dětskou knihu. Takže se skutečně snažíme ve všech těch vrstvách věkových působit. Zájemci o členství v klubu vyplní přihlášku a zaplatí členský poplatek, který činí 100 korun pro seniory a studenty a 200 korun pro všechny ostatní. Podívejme se nyní blíže na oblíbené literární čaje o páté. Ty se konají jednou měsíčně mimo prázdniny ve Vyškovské knihovně a pravidelně je navštěvují významní autoři. Byli to třeba nositelé ceny Magnesia Litera Petra Hůlová, velmi sympatická Kateřina Tučková, nebo Marek Šindelka, mladý autor, Michal Ajvas, Jiří Hájíček. Musím pochválit zase řadu členek klubu, které jsou velmi takové iniciativní. Takže třeba na ty literární čaje, ona je to taková, řekněme, jako vzdělávací záležitost společenská, ale tak hodně takové té společenské atmosféry, oni tomu dodávají tím, že připravují na ty čaje takové pohoštění, oni napečou a my tady uvaříme čaj a je to v takové prostě milé atmosféře se to odehrává. No a také členky klubu jsou ochotní pomáhat jako dobrovolníci třeba při tom dnu pro dětskou knihu. Pravidelně 2x za rok jezdí mnoho zájemců na literární toulky, což jsou vlastně jednodenní výlety na místa, která jsou spjata s významnými osobnostmi literatury nebo kultury. První naše toulky byly třeba po stopách bratří Mrštíků, v těch posledních jsme navštívili Ivančice, pamětní síň Alfonze Muchy a Vladimíra Menšíka. Pak jsme jeli do Dolních Kounic, kde je takové magické místo trosky nejstaršího ženského kláštera na Moravě. A taky jsme tam navštívili velice pěkně nově zrekonstruovanou židovskou synagogu. Pak jsme přejeli do Kralic, památník Bible Kralické, a celé jsme to uzavřeli v náměstí nad Oslavou v zámku. Nově se začalo jezdit také do divadla, a to na představení, která vznikla na základě nějakého literárního díla. Ve spolupráci s klubem přátel knihovny Karla Dvořáčka byla v sále knihovny uspořádaná zajímavá beseda s Eero Balkem, finským překladatelem, který se zaměřuje na slovanské jazyky, tudíž i češtinu. No, já překládám beletry českou, ukrajinskou i lužicko-srbskou, překládám filmy pro televizi, české filmy i jiné, taky tlumočím a překládám úřední spisy, ale jako zájem o českou literaturu je různý. Býval v 90. velký, teďka je už menší, aspoň u nakladatelů. A jaká úskalí sebou nese překlad z češtiny a jiných slovanských jazyků? Určitě to, že finština jako ugrofinský jazyk má trošku jinou strukturu a takové jakoby zdánlivě jednoduché věci, na ty musíme občas vymyslet velmi drastické řešení, ale na druhé straně jako občas jako jsou věci, které nám jdou velmi snadno. Ve finštině se například nerozlišují rody, jazyk má celkem 14 pádů a nevyužívá přivlastňovací zájména a má mnoho dalších rysů. Překladatel nám také objasnil, jak on sám vnímá český jazyk a jaká kniha ho v poslední době nejvíce zaujala. Je slovanský jazyk, který obsahuje velké vlivy, řekněme germánské, i když nejsou slyšet a vidět na první pohled, určitě na rovině myšlení a tak, že se to liší z toho stereotypu slovanského, co znám z ruštiny například. Kniha je vždycky jiná, ale momentálně to je od Jiřího Kratochvíla Jízlivá potměřilost žití, kterou jsem přečetl loni a doufám pevně, věřím, doufám, že bude přiložena do finštiny.
Tento čaj opáté, jak se dostal do podvědomí všech účastníků a dalších návštěvníků, se koná každý měsíc s výjimkou období letních prázdnin. Vždycky jednou za měsíc se setkáváme s nějakým prostě významným buď spisovatelem nebo vůbec představitelem literatury, kultury a dneska teda máme takového vzácného hosta, překladatele až z Finska. Snažíme se vždycky někoho takového vzácného prostě vybereme, aby to lidi přitáhlo a aby byla změna taky. A na závěr se s námi pan Balko podělil o krátkou anekdotu. Kolegyně, která překládala francouzská díla Milana Kundery, se mi svěřila, že Kundera ji napsal, že tohle určité slovo musíte mít v překladu v ženském rodu. A já, co mám dělat, protože finština nemá rod, mám požádat o výjimku u nějaké akademie věd, aby tomu slovu udělili rod ženský. Ve druhém letošním literárním čaji v knihovně Karla Dvořáčka, pořádaného 27. února, se objevil disident, signatář Charty 77, publicista a hlavně spisovatel Aleš Palán. Novinář procestoval celou republiku a vystřídal mnoho povolání, než se dostal k žurnalistice. Vidět jsme ho mohli například v časopise Host, Lidových či Hospodářských novinách. Jeho fascinace lidmi žijícím na okraji společnosti ale přetrvala a stala se hlavním námětem autorových knih. Největší ohlas asi vyvolali poslední dobou ty mé samotářské rozhovory s lidmi, kteří žijou v lesích, v maringotkách a na horských samotách. Stranou civilizace, takový samotáři z Moravy, z Čech, ta první knížka byla ze Šumavy, takže čtenářský zájem je většinou tohle, ale lidi se ptají na moje beletrie nebo eseje, ta beseda je vždycky otevřená, o čem se lidi chtějí povídat, tak o tom si rád povídám. Za knihu Brnox, provázející čtenáře brněnským Bronxem, získal prestižní Magnesium Literu. Mezi čtenáři se stala velmi populární trilogie rozhovorů se samotáři, kteří rezignovali na společnost a žijí v divočině. Já jsem studoval v Brně kdysi a tady jsem měl spolužáky z Vyškova a z okolí, asi možná po sedmé, po desáté ve Vyškově.